Halo všem a vítám vás zpátky u 20. epizody ze hry Assassin's Creed 4 Black Flag. Právě jsem si mocně odechnul. Odechl. Proč? Protože 19. epizodu jsem nedokázal najít mezi těma, co jsem natočil. Naštěstí už je vyrendrovaná, takže o ní se nepřišel. Takže pokračujeme tam, kde jsme byli předtím. Ne v Cliffhangeru, na Cliffhangeru, ale v Cagehangeru. Okay. Well, whatever his name, gotta make sure he suffers without dying. Orders from the governor. I'm back to the prisons at sundown. A vždyť už je to pryč. Hele, tamhle jako se plíž nějaký stín. Vidíte modrá tečka na mapě? Hele, tam tím vzadu. Hopla, tam ho někdo stáhl do toho. To no ty. Nazdar, Achtabaji. Co ty tu děláš? Do not mistake my purpose here. I have come for Anne and Mary, and you owe me nothing for this. But if you would lend me your aid, I can promise you safe passage from this place. I'll need weapons. You are comfortable with this, I am told. We must hurry. Jo, Achtaba jde zachránit Mary, členku bratrstva. Máme foukačku a máme navštívit staré přátelé a sabotovat tři zvony. No, to znamená, že musíme... ty staří známí, to bude trošku těžší. Nicméně Edwarda tady pekli pěkných pár dnů, takže ten není v dobré formě. Rozhodně ne teďko. Tak začneme tímhletím. Potřebujeme totiž sabotovat zvony. Tak. V knížce se tady jako pohyboval Edward mnohem hůř, vzhledem k tomu, v jaký byl situaci. Ale tady nás to tolik nebude omezovat. Ono totiž tady máme potkat dva staré známé. Nebo počkej, co je to? Jo, zvony a starý kámoše. Tohle bylo hodně špatný vedle. Potřebujeme jich víc tady. Ty voho, nějak vypínají ty, který potřebuju, aby nevypínali. Dobrý, to je jeden. Super. Máme paplašný zvon, samozřejmě meče, který nemáme. Tak, dýmovnice, to se bude hodit. Dýmovnice plný. Tady ještě třetí poplašný zvon, to je v pohodě. Maybe he has friends looking out for him. Or money, like Steve Bonnet from Barbados. No, they hanged him. Oni obvisili z teda. Aye. Blubbering and bawling. He collapsed at the gallows. Weeping like a little lamb.
serves the bastard. Oni ho vyšli z teda. Ježišmarja, dva kikoti jdou, jo? Au, fuck. A tady máme totiž jednoho starého známého už. Tady ho totiž máme. Ach jo, ty vole, vy jste takový cisíc. No tak jste spustili poplach. Ale nevypadá to, že by to by moc lidí zajímalo. Což je dobře. Vedle, ty tu munici nechceš, co? Super, tuhle tu aspoň můžeš vzít. Tak oni popravili stéda. Ach jo, chudák, když to byl takový dobrák. Jasně, dal si k pirátům, ale... Jako za pirát za moc nestal. No, pojď sem, ty hňupek. Výborně. Zvony sabotovány. Tak tady máme Rackhama. You weren't much of a friend, Jack Rackham, nor an able sailor neither. But you were strange and lively. And you made me laugh more than once. And that's enough to make me sorry for seeing you like this. I hope you found a lasting peace down there among the dead. Tak jo. Já vím, když je, to je tohleto, jako kde je Rackham, ale kde je ten druhý si nepamatuju. Jasně. OK, tak prý by mělo být oboje tady. Nepamatuju si, že by tady byl ještě někdo druhej. Ne, tady fakt nebude. Ty boho, kde to je? Jo, dobrý, tak druhý je vevnitř. OK. Oi. Oi. Mate, what you doing here? Jsi chtěl říct, viď, mate? Ty vole, truhla jako. Zabiješ něco, než cípneš? What do you do?
Ani probuzí toho nahoře, jo? Ty vole. Tady máme nějaký slabý jet, fakt. Když nedokáže ani sundat prostě dva, když je nadrogovan jednoho na jeden hit. Ale ED, to jsem nechtěl. To mám vlastně v lísi, jo, tady takhle. Tohle nevím, jak vyšlo. Těsně. Jsem anonymní hro. Co kusy s váma se bavit nechci? Ne? Vej, ne? To zní jako řeč Vejna. Match. To leží mezi mrtvýma čárovci. Dobře, tak vy se už hold neprobíjíte. Čárovci, ty žiješ? Takže se to překrylo. Jo, tak Charles se dostal taky. No, tak Charlie se tam bude prospěhovat. A je, N křičí. Marie je moc tam, myslím si, že to asi nepomůže tady. Vyslabená. Edward je na tom špatně, ale Mary je na tom ještě hůř. Nedostávala pořádně najíst, napít, když čekala dítě. Ani jí nedali čas na zotavenou. No. Ono taky.
co jsme ve spíšnou pirátku jiného asi chtěli udělat v době, kdy lidský práva neexistovaly. Been the one to outlast me. I've done my part. Will you? If you came with me, I could. Mary. I'll be with you, can we? Oh well. Tohle je bohužel ještě smutnější než odchod Černovouse. Naštěstí můžeme tady popoběhnout a Achtabaj to tady za nás vyčistil, což je příjemný jednou nikoho, kdo s nám dospolupracuje a je schopný. Ale bohužel Mary zemřela. No ty vole, Edwarde, jak si to odhodil? Tak pojďte vy, bastardos. Stejně si myslím, že ve dvojce byly ty dokončovačky lepší. Možná je to tím, že teď koukám na SVK Frankensteina, jak on natáčí a zasíny kompletně. Každý den vydává jednu epizodu, zhruba 45 minut. Franky ho asi znáte, je mnohem větší než já, samozřejmě je lepší. A on to, tam má teďko Ezio a to je něco jiného, dámy a pánové, když toho řeže Ezio. Co se stalo s Mary? Co se wrong? Is she gone? Sensible. You haven't earned this, but they suit you. Good fortune to you, Edward Kenway. Oh, that you sounds. Nesnáší, takže už mu to tolik nevadíme. Bohužel, když Edwarda nic chytrýho nenapadá, tak se rozhodne chlastat. A ne, že si dá pivo dvě. Ach. Mnohem, mnohem víc. Pět lahví rumu za nějakou dobu. See some color first. Oh,
this, do. In all your years out here, you could never achieve what I've done in 1/5 the time. Because you're a good man, Edward, see? Goodness is your disease. That's my prize, Roberts. Now give it here! Remember my creed, boy. A short life and a merry one, that is all. The world owes us nothing more than this. So take what you will, and then die before you live to see yourself made a fool. Give it here. That's right, boy, take it. I'll sweeten you, maggot. I'll cut you down! Aha, staří známý. Calm, little puppy, and slink back to your kennel. You haven't the mettle for my brand of madness. Robert! Welcome aboard, Kenway. It's prizes, plunder, and adventure. Ahoy. Are you game? Out of my way, Ben. Raise a glass to freedom, lads. Here's to gentlemen of fortune and women of leisure. To a world full of rogues, better than all the kings and queens that keep us about. As gentlemen of fortune, we enjoy plenty of satisfaction, pleasure and ease, liberty and power. What man with a sensible mind would choose the former life? For I have dipped my hands in muddied waters, and, withdrawing them, find 'tis better to be a commander than a common man! Oh. Kdyby se Edward vynožoval ze své ožeralosti. Nebo co? Moment, ale to se vynořuje zvu... Co? Počkej, to tam visí Mary, to má být ta, Caroline a Černovous. Jsou asasíni. To jsme nekuchli, Robertce, ale asasíno. Tady si zase budeme myslet, že to je Robert, a bude to jenom asasín, viď? Jo, OK. A ah, výborně, denní světlo.
Captain Kenway. Oh, yeah, there. You look like a bowl of plum duff. Christ. Oh, I've got a head for ten. On your feet. Put me on the spot, Addy. After leaving me with Robert, I should have hard feelings about seeing you here. But mostly I'm bloody glad. Me too, brother. And you'll be chuffed to know your jackdaw is still in one piece. So we set sail. You're leaving. Aye, Edward. But I have another calling elsewhere. Addy, listen. When your heart and your head are ready, visit the assassins. I think you'll understand then. Addy se přidal do bratrstva. Pašák jeden. Ale měl to udělat dřív. Takže, dámy a pánové. Máme 26 minut natočeno. A máme v principe jedno. To je to. Máme tři ty. 502, 44. Vykopeme poslední poklady samozřejmě. A Long Bay musíme to dělat stejně tak principe. 502, 44, správně. Hodíme se semka. Chci vykopat posledních pár pokladů, které mi zbývají. 502, 44 u vraku lodi. To zní, že jsem na správném místě. Je to mezi tamhle šutra. OK. Dokonce jsme se hodili na správné místo jednou. Dobrý. Tak, naštěstí Ade je dobrý chlapík. Počkej. Tohle je ten šutr. Je to moc nobl šutr. Někde tady by to mělo být, ne? A máme to. Protože mi chybí točit sklad, nejlepší sklad sudů ohnivých. Který budeme potřebovat na poslední legendární loď. Ohnivý sudy máme tady. Principe 525 253. Takže nejdřív 525 chceme. Jo, to je samozřejmě tady. A u vyhlídky a ucha trčí. Okay, okay. Tady by to mělo být ono. Já vím, já jsem to nedodělal, ale jak když jsem byl takhle v příběhu. Tak pár palem to bude tamhle. Nebudu to tady vyhledávat všechny ty věci dělat, kompletizaci, to uděláme za kamerou. Co tady? Na druhé straně. Tohle vypadá jako místo, to je, jo. Super. To je předposlední poklad. Jo, to není zase tak cenný, takže se to jenom rozloupne. A poslední v principe.
Jasně, to vím, kde je. Principe, tak, výborně. Teďko potřebujeme jenom, aby se nám načetlo Principe a můžeme lootnout poslední věc a pokračujeme v příběhu. Jo, já vím, kde to je. Je to tady. Vidíme, že tady mi to chybí ještě poměrně dost. Ale přátelský piráti, jo? No tak to mají blbý kluci a holky. Kluci vlastně, žádný holky. Jo, to bude asi robotcová základna, co? Ale koukám, že mi nějak ignorujou. Počkej. To je až tamhle. Jep, dělá. A to je tady. Nevím, kdo by zakopával poklad semka, ale budiš. Máme je všechny. Tak, máme všechny truhličandy, takže my můžeme do pytle. Já nemůžu pryč? OK. Ty vole, tak to jsem se bál, že fakt Edward skočí šipku přímo na ten šutr. Takže Edward tam rychle doplave, ať můžeme zpátky do světa. A pustíme se rovnou na to, na hlavní příběh. Co bychom taky dělali jinýho. Tak. Nazdar, jsem rád, že mě vítáte zpátky na palubě. Tak, koupit vylepšení kafky. A Kafka je právě vylepšená na maximum. Má maximální skladiště ohnivých sudů. Což asi zaslouží animaci? Ne, tak ne. Já to chci označit, ale hro. Tak, super. Semka se vrátím, abych to vyzbíral za kamerou. Ano, chceme vyplout na moře. Tak. Zpátky na moři. A... Čululum. Jdeme tam. A ma... Jo, tady... Dobře, tak tam doběhneme. A co si jmenuje tu koukám pěkně dost. A je. Ha, se mi líbí. Když jsme sem pluli za Mary poprvé, tak nic není pravda a teď je vše povoleno. A to byl nasraný určitě. Jesus, Ade, what the hell happened here? You happened here. The damage you caused 6 years ago has not been undone. I'm not an easy man to call a friend, am I? Is that why you're here? To fight beside a man so driven by personal gain and glory is a hard thing, Edward. And I have come to feel the assassins and their creed a more honorable cause. Have I been unfair? No. For years I've been rushing around taking whatever I fancied, not giving a tinker's curse for those I hurt. And yet here I am, with riches and a reputation,
feeling no wiser than when I left home. Yet when I turn around, look at the course I've run. There's not a man or woman that I love left standing beside me. There is time to make amends, Captain Kenway. Mary. Before she died, she asked me to do good by her. To sort out the mess I made. Can you help me? Mary was fond of you, Edward. She saw something in your bearing that gave her hope you might one day fight with us. Aye. She told me. And what do you think of our creed? It's hard to say. For if nothing is true, then why believe anything? And if everything is permitted, why not chase every desire? Why indeed? It might be that this idea is only the beginning of wisdom. Not its final form. That's quite a step up from the Edor I met here many years ago. So what do you think? It'll take some getting used to. The second attack this month, I should have moved this village long ago. I brought all this upon you years ago, but I will stand by you now. It will take more than a few favors to call yourself a true assassin, Edward. One thing at a time, mate. Ach jo, pořád je toto hovado. Moment. Dobrý, vydrž. Tak. Vak na oštěp 1, vak 2. Já to asi taky já zkustím, OK. A ty se mají nakoupit. Takže, a co po mně chcete? Aha, oběšení stráže přitáhnutí, OK. Vyrobte všechny vylepšení hrdiny. Oh yeah. Inciome Vittoria, assassini agili. Nebo jak to říkal Ezio Auditor. To piče. OK, tohle jsem nechtěl úplně. Do pytle! Hro, nemůžeš nechat Edwarda stát na tom podělaným. Jo, přesně takhle se to má dělat. Přesně takhle. Jop, není to jednoduchý tohleto. Jít munici? Oh je, doufám, že máš nějaký oštěpy, kámo. Uspávací šipka, vole. Výborně. Máme splněné vedlejší úkoly. OK, no. Je to přece jenom Assassinsko-Templářská válka, to je vždycky. Ale jestli tady jste 6 let a jste se... mezi tímto. Myslím si, že tady je vlastně nekonečná rvačka, dokud nezabijete kapitána.
Hey you, fuck you. Kde tady je? Tabit. Reloading. Please not disturbing. Jako jde o to, že tady vlastně je to jedna velká bitka. Takže jestli potřebujete získávat nějaký bodíky na combo killy, trošku vám to budou ukazit tady jasnostní, ale jak vidíte tady, že ty farmy tak dlouho chcete, protože se budou spawnovat ten stále nový. Takže to já myslím, že ale moji spojenci budou postupně poráženi. Takže jako tady můžeme... Já jsem ho dostal takhle z křoví, jo. Koukněte se, jak se tady spawnuje už nový. Můžete například udělat tohleto. Ale tady hrajete bitvu, kterou nemůžete vyhrát. Takže vy prostě, co chcete udělat je... Si... Au, hovado. Ty vole, tady útočí Španělé i Angláni, jo? Ne, tak to jsou očividně jenom Španělé. Kontrolujte mušketos a pistolos. Oho! To bylo dobrý. Jak tam skočil po jednom a pak po druhém. Once more, you have our thanks, Edward. You are welcome here. Thank you, sir. I'll rest here for a time before setting up, if I may. How's her child? She is a strong woman, but not invincible. Edward. I'm sorry. If I'd stayed in prison, they'd have taken him from me. He'd not be alive. Maybe this is God's way of saying I'm not fit to be a mother yet. Carrying on like I do. Cursing, drinking, fighting. You are a fighter, aye. In prison, I heard stories of the infamous Anne Bonny and Mary Read taking on the King's Navy together. Just the pair of you. True. Anne would have won that day if Jack and his lads weren't passed out in the hold from drink. Edward. Everyone's gone, aren't they? Mary, Bracken, Touch, all the rest. I miss them so. Rough as they were. Do you feel that too? All empty inside? I do. Devil curse me. Do. Plané říkajte, že mě táhnete zase. Do současnosti. Ne, jsme na lodi.
know my targets by sight well enough. But how will I find them? We have spies and informants in every city. Visit our bureaus and the assassins there will guide you. That fixes Torres and Rogers. But Bartholomew Roberts won't be near any city. It might take months to find him. Or years. But you're a man of talent and quality, Captain Kenway. I believe you will find him. And if you're at a loss, don't be afraid to call on your quartermaster for aid. No, they're like the brack. What's our present course? Due west, Captain, if it's still Kingston we're sailing for. It is indeed, Miss Bond. Call it out. Weigh anchor and let fall the courses, lads. We're sailing for Jamaica. Jamaica. To pokud se chceme vypořádat s tím. How does it feel to bark so loud? I've barked louder, and to men twice as rough. Tending bar at the old Avery, you mean? Among other places. And I sailed with Mary in Rackham for a time, remember? Of course. Mary did most of the captaining, Jack did most of the drinking. Did Mary... Did she ever tell you who it was that fathered her child? It was a young fella. Sailed with us on that last voyage. Poor lad was killed fighting beside us. The only man not too drunk to stand up for himself. There was so much about her I didn't know. I called her a friend. But was I one in return? She thought the world of you, Edward. I've no worries about that. Well, that's good to hear. Okay, je to všechno? Dobře. A ono, ten Kingston není zas tak daleko, tady je spojenec. Ale myslím si, že tady je pár bastardů, který si zaslouží. Hoho, jo, tak ty si myslíš, že s touhletou malou bárkou můžeš, jo? Proti velké kavce. Jako, chybí mi trošku, že tady neřve AD. Přece tam to je kámoš, jak se říká, bros before house. Ano, Ed se dá na čel z dohromady s N. Tak jdeme na to. No, je to taky tím, že spoustu času jsem strávil hraní téhleté hry, když to tady komandíroval jako podůstojník AD. Ne N. Ne, že bych ji neměl rád, je to redheadka a Rka. A tom... Není vůbec nic špatného na té kombinaci. Ty vole, tamhle ten jeden chlapek to přeletěl málem. No dobře, máme 48 minut natočeno. Já mám takový návrh. Prostě už se tady na to vykašleme, příběhu jsme si dali celkem dost, bohužel toho smutného hodně. A to nebude first try, to co nás čeká. Je na čase složit poslední legendární loď, dámy a pánové. Tak musíme pustit kormidlo nejprve a doplním všechny možné zásoby. Koupit munice. Minometný granát, oh je, ohnivý sudy, plný. Ale víš co, tady máš své prachy. Nepotřebuji, aby mě pronásledovali lovci, když jdu na legendárku. Tahle ta bude kurňa těžká, dámy a pánové. Já tady chci nějakou... kterou mám rád. Ne. Další. Here
Kdyby tam hodili Leafhartony. Jinak si všimněte, že Edward má na vlajce už znak bratrstva. Ty boho. A je to tady. Jo. El Impoluto. A to je, dámy a pánové, náš cíl. Největší bestie ze všech. Je to válečná loď. Co vás chce kurva zramovat? Pojď, doufám, že mu stihnu kaďák. Nechceme dostávat. Jako, on minimumitný granátý moc neudělá, jo, ale je to lepší než nic. Jako koukněte, jak letí ta bestie jedna. Já potřebuji. Já už to nabírá rychlost. Co je? On s náma nechce bojovat. Ale to vypadá, že s náma ani nechce bojovat, bastard. Jo, a jedem. Ne. Dobrý. Tohle je poměrně dobrá situace. Jí se moc nechce používat, totiž ta boční salva. Dobrý, tak z tohohle jsem vyšel teď poměrně hodně dobře. Pojď. To moc nepomohlo. Předchozí kolečko bylo lepší, tady jsem dostal poměrně dost damáže. O, střílí. Zaminujeme cestu za námi, což bude super.
dobrý, dostal trošku. Bastardo veliký. Samozřejmě vždycky tady můžete udělat číst taktiku, že prostě tam doplavete a zabijete posádku, aby na vás nemohla útočit, jo, ale to je pro casually jako je jak roul. A tím celkem dobrý souboj. Už začíná otáčet. Ty vole, ono ode mě zdrhá. Věřili byste tomu? Nebo jsme se dostali až moc daleko? Tak jedem. Jedem, bí. A máme ho. No bylo to těsný. Bylo to kurně těsný. Ale už je u Poseidona. Počkej, co? Jde do prdele. No čepic. Ještě k tomu rozbouřený moře. Ty vole, dvojitá vlna. To je hustý. Edward tady dělá všechno, aby se udržela. And no a co? Já jsem přilepená na patex k zemi. Zamíříme to zpátky do přístavu, ať se opravíme a všechno. Doplníme munici zásoby, protože tohle to byla bitva. Ale na první pokus padla, to se nečekal. Takže jo, dobrý. Munice, těžké střely koupeny, minometů jsme vypotřebovali 13. A půlku zásoby ohnivých sudů, to bylo celkem v pohodě. No samozřejmě musíme loď opravit. No dámy a pánové, nás už nečeká nic dalšího než to, že se máme přesunout do Kingstonu. Kde nás bude čekat pokračování hlavního příběhu. Omlouvám se, že to není úplná hodinovka. Ale tak to občas bývá. Nemůžete vidět všechno, ještě se doběhneme. Moment, to jsou vlastně ale vojáci, to není chlápek se zbraněma. To je důstojník dokonce místní. Ještě koupíme všechny zásoby, ať máme když tak všechno. Protože vidím, že nemáme všechno. A to bude čas, aby jsme se rozloučili na dnešní epizodu. Já hodil tohle do renderu a do další epizody vyzbíral všechny poslední místa až na nezmapované území na ty malé ostrovky, kde bude nějaký special streamec. Ale to bude až dohráme základní hru. Arrivederci, ok, arrivederci italianu amigo camarado. Takže jo, já vám děkuji za sledování v popisku, Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se přidáte k tamní malý komunita. Stejně tak budu rád, když mi tady zanecháte palec nahoru, komentář či odběr, aby mě algoritmus YouTube měl radši, protože to je to, co mi pomáhá k růstu a hlavně je to zdarma. Nedáváte mi žádné prachy, nic prostě. Jenom tam hodíte ten lajkátor a to je, co je důležité. Takže ještě jednou děkuji za sledování. Příště se tady s kamarádem, kterým jsme pomohli osvobozovat další kamarády, aby byli svobodní a ne otroci. Pustíme do další mise, aby jsme se zbavili místního templáře, což není samozřejmě nikdo jiný než Woods Rogers. To je ode mne pro dnešek vše. Děkuji vám za sledování a u dalšího videa z Vodka Assassina Horizon Zero Dawn či jakékoliv jiné hry, zase někdy. Aloha!